Ahoj, vítám vás u dnešního videa, ve kterém naleznete opravdu spoustu nápadů na dárky. A nejsou to jen takhle nějaké dárky, nejsou to podle mě dárky, které vidíte v každém dalším videu, které si hned po mně pustíte nebo které jste viděli přede mnou, ale vždycky se snažím být opravdu originální a nabídnout vám něco, co jsem vám třeba ještě předtím nenabídla, a nebo pokud je to opravdu tak skvělé, tak vám to nabídnu i tenhle rok, protože si to určitě musíte koupit, nebo si to musíte koupit jako dárek pro někoho dalšího. Dneska tady nebudu moc rozlišovat, jestli je to pro chlapy, nebo je to pro ženský. Momentálně mám nějakých 16 pohlaví, takže těch kategorií by bylo opravdu hodně a vůbec to nezlehčuju, nezesměšňuju, ale chtěla jsem říct, že vlastně všechny tady ty dárky můžou být pro ženy, pro děti, maminky, babičky, tety, strejdové, dědečkové. Myslím si, že opravdu už dneska se trošku boří takový ty linie mezi tím, že tohle je třeba pro někoho v důchodovém věku, nebo to je pro někoho mladého. A myslím si, že opravdu všechno, co vám tady dneska ukážu, tak může být pro všechny. Na začátek jenom chci dodat, že všechno, co vám chci ukázat, tak s tím mám nějakou zkušenost, nebo jsem si to předtím otestovala. Pokud ne, tak vám to určitě řeknu, ale díky tomu vám vlastně můžu dát opravdu tu recenzi nebo tu radu na to, abyste si to koupili, protože já nikdy neříkám o ničem, abyste si to koupili, pokud si nejsem jistá, že to bude nějakým způsobem fungovat, nebo že to je dobrý produkt, nebo že bych ho sama koupila někomu blízkému. Takže toho se pořád držím. A taky chci říct, že na spoustu z těch věcí, které vám dneska ukážu, tak mám slevový kódy, protože jsem třeba ty věci dostala nebo si vybrala v rámci spolupráce. A ještě jednou připomínám, kdybych s nima nebyla spokojená, tak vám je tady určitě neukážu. Všechny ty slevové kódy určitě najdete dole v popisku pod videem, takže pokud pro něco budu mít slevový kód, tak protože ty kódy se trošku liší, tak vám sem jenom do videa napíšu vlastně, že slevový kód, to znamená, že ten kód existuje, a když půjdete dolů pod video do toho popisku, tak tam uvidíte jednak odkaz a za druhý ten slevový kód. Navíc ještě, pokud to sledujete aktuálně tady to video, tak určitě probíhají slevy Black Friday a všechny ty kódy ještě by měly platit navíc na tu akci. Nejsem si jistá, jestli na všech stránkách, ale myslím si, že na většině. Jako první bych začala tím zdravím a krásou, a oni se občas trošku ty kategorie budou prolínat, ale jako první bych vám určitě doporučila, pokud ještě nemáte, nebo pokud ještě někdo z vašeho okolí nemá sonický kartáček, tak je to super věc, podle mě to vyčistí zuby mnohem líp, mám z toho lepší pocit a jsem si jistá, že ty zuby čistím opravdu 2 minuty, a nějaký ty vědecký výzkumy samozřejmě vám prokážou, že ty sonické kartáčky jsou mnohem lepší než ty klasický, a myslím si, že to je takový už jako něco trošku jako luxusnějšího, nebo něco, co by se opravdu někomu mohlo hodit, a taky je to podle mě takový jako dárek pro někoho, komu nevíte vlastně co dát a jste si docela jistý, že vlastně nějaký elektronický kartáček nemá. My máme s manželem oba dva od True Lifeu, na který je právě sleva na všechno, co na té stránce najdete, a budu tady dneska zmiňovat víc věcí, protože vlastně s tady tou firmou jsem strašně spokojená a mám od nich asi 4 nebo 5 věcí. A všechny ty věci používám buď denně, anebo když je na to ta příležitost, což vám ukážu za chvilku. Ale ten kartáček musím říct, že máme už vlastně 2 roky a stále funguje. Nabíjela jsem ho za ty 2 roky podle mě třeba 4krát. To je podle mě maximum, kolikrát jsem ho nabíjela, a používám ho opravdu pravidelně každý ráno, každý večer. Mají taky baby verzi, což je pro děti, mají k tomu takovou apku, kde si čistí ty děti společně se žralokem, ty zuby, jsou tam na to nějaký samolepky. A teď se mi dostala ještě do ruky vlastně tady ta věc, a to je Aqua Floss Compact. To jsem ještě nevyzkoušela, ale určitě vám sem dám video, protože tohle je vlastně taková ta ústní hygiena, kterou můžete používat víceméně místo, myslím si, že těch mezizubních kartáčků, a já si je zapomínám často dokupovat. A tím, že vlastně nosím rovnátka a teď tam mám opravdu velký mezery v těch zubech, tak něco takového jsem potřebovala. Takže když jsem měla příležitost si něco vybrat z té stránky, tak jsem říkala, jo, tohle to musím zkusit,
protože opravdu mi tam zůstává tak půlka oběda mezi těma zubama. Ale pokud nemáte rovnátka, nemáte velký mezery mezi zubama, tak i tak si myslím, že každý zubař vám doporučí, abyste si čistili mezizubní prostory. A já jsem si je nečistila a opravdu musíme teď jako pozorovat ty mezizubní prostory při každý návštěvě toho zubaře, jestli už tam musíme vrtat nebo ne, protože jsem si je právě nečistila. A musím s tím začít. Takže tady ta věcička by měla být přenosná s tím, že sem naplníte vodu a měly by být k tomu nějaký nástavce. Tady je spousta těch nástavců, že s tím se musím nejdřív naučit pracovat. Co se týká ještě toho zdraví a krásy, tak já jsem strašně dlouho odolávala tomu, abych zkusila něco od Nuskinu a to jenom proto, že je strašně moc slečen, který mi docela často psali na Instagramu, že se musím do tady toho úžasného podnikání zapojit a blablabla, takže pro mě z toho udělali takový letadlo. Nicméně byla jsem na jedné akci, kde byla vizážistka, která používala vlastně těch produkty a zařízení. A musím říct, že teda ten efekt, který na mě vykouzla jako na obličeji právě s jedním tím z přístrojů, tak to bylo super. No a vůbec jako mě nenutila k tomu, abych si něco pořídila nebo tak, ale koukala jsem na její storyčka do té doby, než jsem si prostě řekla, že si jednu tu věc musím pořídit. A je to tady ta Wellspa IO. A je to taková hracička, věcička na to, abyste si buď uvolnili svaly, nebo abyste se zbavili celulitidy, a nebo abyste si tím vypnuli kůži a celkově si zlepšili váš vzhled. Já to teď budu testovat, budu to zkoušet a určitě po novém roce uvidíte nějaký video před a po, kde si jako řekneme ten výsledek. Hodím vám sem odkaz dolů. Nemám asi v plánu být nějaký jako super prodejce, ale pokud s tím budu mít prostě tu super dobrou zkušenost, stejně tak jako s tím mají super dobrou zkušenost všichni v okolí, nebo všichni, se kterými jsem mluvila, co si to koupili, tak vám sem samozřejmě budu ráda dávat ty kódy, vám to pošlu do zprávy, ale asi nemám v plánu být úplně jako, že bych nutila lidi, aby se registrovali nebo si to kupovali, ale pokud je to dobrý produkt, tak s tím nemám problém a naopak ráda to doporučím. Navíc tam jdu koupit, protože Black Friday, tak takovou žehličku galvanickou na obličej a právě jsem viděla, že tady ta žehlička na obličej vyhrála vlastně nejlepší galvanickou žehličku, což znamená, že v nezávislém testování to dopadlo nejlíp, jak mohlo. Takže jsem na to zvědavá, na tady ty výsledky. Co mi opravdu změnilo za poslední dobu život, tak to bych řekla, že je cvičení jógy. Yoga je podle mě jedno z nejlepších cvičení, který můžete pro sebe dělat, který můžete dělat doma, který můžete dělat na cestách. Nic k tomu nepotřebujete, můžete to cvičit prostě v kalhotkách nebo nahatý nebo v domácím. Stačí vám k tomu jenom nějaká podložka a pokud máte někde doma koberec, tak bych řekla, že vám stačí ani jako nemít tu podložku, ale prostě si jenom zapnout video s Mary. Mary je instruktorka jógy, která tohle dělá už nevím kolik let, měla vlastní studio, dělala samozřejmě klasické lekce, ale potom přišel covid, takže se vlastně přesunula na ten online svět. No a v tom už teď zůstala, protože taky tady nežije v Čechách, ale pořád má ráda naše český publikum a nás Češky, takže tady ten celý program, který vám tady chci doporučit, tak je v češtině. Navíc vlastně já jsem začala tady ten kurz absolvovat nebo cvičit, pak jsem se samozřejmě díky skupině, která k tomu kurzu je, kde se můžete na cokoliv zeptat, tak jsem se dostala k Mary. Protože se mi to líbilo, tak jsem samozřejmě vydala nějakou slevu pro ty moje sledující, no a začali jsme se bavit a musím říct, že to je skvělá ženská a co je na tom kurzu skvělý, takže vás provede vlastně tou jogou úplně od začátku, takže tam učíte dechat, učíte se tam jednotlivý pozice, můžete si to zapnout kolikrát chcete a ona vás vlastně učí, jak si dáte, nevím, ruce, jestli mít paty ven, dovnitř a je to vlastně skvělý, že to máte od začátku, protože většina těch videí třeba na YouTube, nebo když jsem šla i jako já sama klasicky někam na nějakou lekci, tak tam vám všude jenom řeknou pes hlavou dolů, pes hlavou nahoru, střecha a vy tak nějak jako okoukáváte, co máte dělat, nevíte, jste z toho zmatený a mě to třeba hrozně nebavilo, protože většinou ty jogy byly takový jako hrozně jako rozvleklý a přesně nevěděla jsem, co dělat a tak dále. A tohle to teda musím říct, že je fakt super.
čím se musíte trochu prokousat, tak bych řekla, že je takový ten pomalej základ nebo ten začátek toho kurzu, kdy vlastně vám Mary o té józe povídá, kdy vás naučí dýchat, ale to dýchání je tak strašně důležitý u toho, že bez toho prostě nemůžete jít dál a nemůžete cvičit, ale abych se o tom moc nerozkecala, je to prostě super a musím říct, že už po pár jako lekcích vidíte fakt na sobě, na těle rozdíl a já jsem viděla, že mám vlastně takový jako pevnější ruce, vyrýsovanější a co hlavně, tak mi to pomáhá s břichem, protože já mám takový to spodní bříško, který nemůžu za boha prostě dostat pryč, byla jsem i na liposukci a furt se mi to jakoby drží a musím říct, že tam jsem viděla prostě, jak se mi to jakoby natahuje a začaly se mi tak jako rýsovat i svaly nějaký. A když to tak jako vezmete, tak půl hodiny, že děláte nějaký cviky nebo jdete do nějaký střechy a pak se prohnete jako kobra, tak tohle to vám udělá velikou transformaci s vaším tělem, ale řekla bych i s vaší myslí, tak to za to opravdu stojí. Takže dost o józe, která mě nikdy nebavila, teď mě hrozně baví, takže doufám, že to vyzkoušíte, protože tam máte nějakých 7 dní zdarma a potom právě je tam sleva na měsíční nebo na roční členství. Další věc, kterou tady mám, tak pokud chcete darovat někomu nebo i třeba sobě takový dáreček a zkrášlice, tak bych řekla, že je super jít do salonu Iderm. Já s ním mám skvělou zkušenost, začalo to spoluprácí, ale vlastně se to přece transformovala v to, že jsem klasický zákazník a pořád tam chodím. A na co určitě je dobrý jít a co je skvělý dárek pro jakoukoliv ženu nebo i chlapa, který si holí pod paží, tak to je právě laserová epilace. A nejvhodnější čas je začít právě v zimě, protože celý ten proces trvá nějakých 6 měsíců až 8, u někoho míň, u někoho díl, ale pokud třeba si nechcete permanentně holit pod paží, nebo to nechcete řešit, nebo třeba holky lítka, pak chcete mít celý léto klid a nemusíte se holit, nebo i intimní partie, jsou to chloupky na obličeji, je to spousta věcí, tak opravdu ta laserová epilace je na to super. Nebolí to, občas to trošku štípne, ale myslím si, že to je taková jako minimální bolest, kterou vlastně si zvyknete. Nebo není to ani bolest, opravdu takový jako štípnutí, ale je to asi to samé, jako když, jestli jste třeba zvyklí si vytrhávat chloupky, tak to rozhodně nebolí tak, jako kdybyste si je měli trhat. Musím říct, že je to jeden z mála salonů, ve kterém mají jako fakt dobrou tu klientskou péči, že jim můžete napsat a zeptat se za první na cokoliv, anebo když třeba nestíháte, tak jim napíšete, já nevím, budu mít 10 minut zpoždění a nikdy na mě nebyli jako nepříjemný, naopak řekli, ne, v pohodě to zvládnem, v klidu, vůbec se nestresujte, dostanete vodu, čaj, kávu, cokoliv. Takže opravdu tohle můžu ze srdce doporučit. Dále se dostáváme k oblečení. Já teďko momentálně ráda nakupuju třeba na About You, a nebo mě kamarádka vzala do obchodu, který se jmenuje COS, víš to COS, a tam mají takový jako trošku ani ne luxusnější, ale možná kvalitnější materiály. A jelikož ona je vlastně stylistka a oblíká i známý osobnosti, tak ví, co je dobrý, co není dobrý a řekla bych, že na takové základní věci, ale i na trošku jako luxusnější věci, tady ten obchod je skvělý. No a co bych chtěla doporučit, tak je to jak pro pány, tak pro dámy, ale já jsem tam vybrala pánský pásek a myslím si, že pásek je opravdu taková ozdoba toho outfitu nebo doplněk, ale občas to může být i ta věc, která je na tom outfitu právě to nejzajímavější. Já jsem dostala nabídku spolupracovat s firmou Redfir, která nabízí kvalitní kožené pásky, které jsou vyráběné u nás. Je to prý taková spíš jako rodinná firma, kde je opravdu pár lidí a vyrábí to u nás. Používají teda italskou kůži, což mě je samozřejmě blízké, protože mám manžela Itala, mám italské příjmení, mám doma italského chrtíka. Náš syn je vlastně napůl Ital a všechno se tak nějak jakoby točí kolem té Itálie. Takže mám radost, že tam je i takovýhle spojení. Je to vlastně takový česko-italský produkt, bych řekla. Ale co je na tom pásku super, tak že je takovej stylovej a řekla bych, že hlavně pro ty chlapy to opravdu hodí. A co je na tom to nejlepší, co jsem chtěla zmínit, tak to je samozřejmě to, že si můžete vybrat z barevné škály. K tomu si vyberete ještě jakoby sponu, kterou chcete. Je tam, myslím, že na výběr pánských 5 spon, dámských 4 nebo 5, teď si nejsem jistá. Máte tam opravdu širokou paletu těch pásků. Můžete si koupit třeba ten samý pro sebe a pro partnera nebo pro partnerku. A nemají tam ty pásky dírky.
nemají. Opravdu můžete si je zkrátit, jak chcete. Nemusíte tam někde dělat nějaký dírky nožem, nebo jak jsem občas já dělala, třeba nůžkama. A není to opravdu vošklivý, takže když máte ten pásek, tak můžete si ho jako dáma třeba dát do pasu, můžete si ho dát, ale i vlastně do kalhot, což je trošku níž na boky. A pro ty pány si myslím, že to je ideální, že opravdu si to můžou posunout, jak chtějí, ale řekla bych, že pánové jsou na to mnohem víc zvyklí, na tady ten systém, kdy nemáte vlastně dírky, ale kdy si to takhle posouváte. A pokud na to nejsou zvyklí, tak si na to podle mě mnohem rychleji zvyknout, protože si opravdu ten pásek můžete dát kam chcete a nemusíte jít po dírkách, což občas to je jako, že vám to moc volný, pak je vám to moc utažený. Ne, tady prostě, já nevím, kolik tam má, asi 100 různých pozic, no teď bych možná kecala. Ale má to tam spoustu různých pozic, právě jak si to můžete zapnout. Pokud se budeme bavit například o špercích, což jsou nějaké náušnice, náhrdelníky, náramky a může toho být spoustu dalšího, prsteny, tak já za sebe můžu doporučit společnost Epic, která má krásné šperky, které jsou vyráběný tady a můžete si nechat vyrobit vlastně šperk právě přímo na míru pro vás nebo pro nějakou osobu. Co se mi hrozně líbí na Epi, takže mají vlastně opravdu velikánskou škálu a to, že najdete tam nějaký šperk, který bude stát třeba 200-300 korun, ale najdete tam i něco, co může stát 200-300 tisíc korun. A mně se právě líbí to spojení toho, že to není jenom to luxusní, ale je to i něco, co si můžete dovolit a vlastně každý si tam najde to svoje. Navíc Epi teďko už otevřelo i kamennou prodejnu, takže tam můžete jít, můžete si to vyzkoušet, ale pokud budete chtít nějaký ten personalizovaný šperk, anebo budete chtít třeba i snubní prsteny, tak myslím si, že pořád můžete využít té osobní kanceláře, kde v soukromí, v klidu si vlastně nakonfigurujete ten šperk. No a už se dostáváme do sféry elektroniky a tady budou mít určitě radost všichni, kdo opět hledají něco pro kohokoliv a to si myslím, že je repráček. Je to Bluetooth repráček od firmy Lamax. Od Lamaxu mám akční kameru, máme od nich, teď nevím co, ještě něco od nich máme určitě, ale nevím co. A musím říct, že ten poměr kvalita cena je absolutně skvělej, protože tenhle repráček bych řekla, že na to, jaký má vlastně výhody, na to, jak je silný a na to, jak vypadá, tak je za velice dobrou cenu. A mně se na něm líbilo, že stylový je černý, ale na těch koncích vlastně má takovou jako diskotéku, tomu říkám, že to má světla. Ale co je na něm skvělý, tak je voděodolnej, což znamená, že když jste na nějaký venkovní akci, začne pršet, tak se nemusíte bát, že se vám hned jakoby rozmočí nebo že se vám poškodí, že nebude fungovat, takže to na tom opravdu miluju. Pokud jezdíte třeba na vodu, tak si myslím, že když to někam hodíte a opravdu na to cákne ta voda, tak s tomu nic nestane. Navíc myslím si opravdu, že je fakt hezký stylový, hezky udělaný. A včera jsme to vlastně s mým synem testovali a zkoušeli jsme i ten zvuk, jak moc to dokáže a musím říct, že jsme byli na nějaký druhý nebo třetí hlasitosti, protože jsme to hráli z telefonu a už to bylo docela silný zvuk, takže bych řekla, že tady ten dárek je opravdu vhodný jak pro teenagery třeba, nebo i pro vás, když někam jedete na nějakou akci, nebo si dáte doma jako uděláte grilovačku, nebo jste třeba na balkoně, ale řekla bych, že to je i pro někoho staršího, protože třeba můj táta si myslím, že by to hodně využil, je takovej kutil, často pracuje a pouští si muziku třeba jenom z telefonu. Kdyby podle mě ten telefon mohl nechat někde jako daleko a nemusel se bát, že třeba se mu rozbije nebo mu něco na to spadne, nebo by si ho nemusel dát tak daleko, dal by si k sobě ten repráček a pustil si tam to rádio, tak by to podle mě ocenil. A já jsem ještě chtěla říct, že já jsem to včera právě rovnou využila na to, že svýmu synovi pouštím audiopohádky a vždycky jsem mu tam musela v pokojíčku nechat ten telefon, takže když jsem potřebovala ještě během toho odepsat na zprávu, na e-mail, tak to vlastně nešlo. A včera jsem mu tam nechala právě ten repráček, pustila jsem mu audiopohádku a šla jsem do jiné místnosti a na tom telefonu jsem pořád něco mohla dělat.
a Synovi se to moc líbí, protože tam jsou samozřejmě ty světla a je to něco novýho a je to vlastně takový jako už asi jeho repráček. Jinak na stránkách Chlamax najdete opravdu spoustu věcí, jsou tam i sluchátka, je tam něco jako Instax, je tam takový ten pet lokátor, což znamená, že když jdete s pejskem ven, tak mu můžete dát takový ten GPS tracker nebo takový to, jak ho prostě můžete po telefonu sledovat, kde vám ten pejsek běhá. Je tam opravdu spousta věcí, takže se na to podívejte a vlastně na celou tu stránku platí ten slevový kód, který vám zase hodím dolů. Když se ještě vrátím k té nabídce třeba od toho True Lifeu, tak pro pány, pokud hledáte nějaký dárek pro pány, tak tohle jim podle mě udělá radost, takže opět dárek pro muže, kterýmu nevíte, co máte dát, tak je to tohle. Je to zbraň, protože se jmenuje gun a muži mají rádi zbraně většinou, ale tady tou zbraní nikomu neublížíte, naopak si pomůžete, protože je to masážní zbraň a já jsem to viděla u svého kamaráda v salonu, který dělá fyzioterapii a používal to na mě. Bolí to, ale pomůže vám to. A je to taky hrozně super pro lidi, kteří by se museli masírovat sami a většinou se nenamasírujete moc dobře sami, takže tohle je skvělý a musím říct, že když to viděl můj manžel, tak vlastně mi o tom mluvil asi, já nevím, jestli týden nebo 2, mi pořád říkal, hele, mohla by si se na to podívat a co kdybychom to objednali, co kdybychom to zkusili. Půjčil to od svého kamaráda, který už tady tu zbraň má a vlastně nechtěl mu to vrátit zpátky a pak mi o tom furt povídal, že by jsme to měli pořídit. A za mě, já jsem furt říkala, že to je blbost a teď jsem to právě takhle krásně zahrála, že to je blbost a můžu mu to dát k Vánocům. Takže můj manžel se na tady to video nesmí dívat, ani možná váš, nebo když tak mu řekněte, že to je prostě blbost a kupte mu to k Vánocům stejně jako já. To si myslím, že by mohlo potěšit opravdu každého, kdo to ještě nemá, tak to je aromadifuzér. Od True Lifeu tak tam mají nejenom aromadifuzéry, ale mají tam i zvlhčovače vzduchu, ale já mám doma právě ten aromadifuzér, mám ho doma už podle mě 3 roky, stále funguje, je skvělej a jsou tam zase barevný světla, na tom je to spojený s reproduktorem a má tu nádrž docela velkou, je to zase do zásuvky, takže nemusíte řešit nějaký baterie a řekla bych, že tady ty difuzéry, který tam mají, tak jsou opravdu takový docela i stylový a vypadají moc hezky a navíc, když zase tam uplatníte tu slevu, tak si myslím, že poměr cena-výkon je víc než dostačující a já mám opravdu ráda, hlavně v tom zimním období, tam vlastně dát nějaký ty esence a místo toho, abych zapálila svíčku, která může být třeba nebezpečná, pokud máte děti, nebo se bojíte, že byste odešli z toho pokoje a něco by se mohlo stát, tak si myslím, že to je jako ideální řešení. A navíc, když třeba můj syn je nemocný nebo je nachlazený, tak já tam dám právě takovou mátovou esenci nebo mátový olej, třeba koálku a ono mu to opravdu provoní celý ten pokoj tou mátou a myslím si, že to inhalování mu taky dost pomůže. No a pokud chcete darovat něco do domácnosti, tak já jsem teď objevila ještě firmu Lauben, který mají nesčetné možnosti a věci, co tam vlastně na té stránce najdete. Jsou tam rychlovární konvice, nějaký rýžovary, ale jsou tam taky vysavače a mně se dostal do ruky právě vysavač, který je vysavač a mop v jednom a teď mám právě v plánu ho testovat, takže v nějakém z videí další určitě uvidíte to moje testování, jak tady ten vysavač vlastně projde testem, protože já mám doma Dyson. Dyson je hodně taková drahá značka, ale dobře hodnocená a já s ním mám dobré zkušenosti, ale co mě u tady toho nadchlo a potěšilo, takže tohle je 2 v 1, že můžete vlastně vysávat a vytírat v jednom, což pokud máte hlavně děti, tak je to pecka, ale pokud ty děti nemáte a nechcete trávit moc času uklízením, tak si myslím, že tohle je něco, co budu využívat možná právě častěji než ten Dyson. A zase ta firma Lauben je to kvalitní firma, stojí zatím i právě za tím vařením, také nějaký známí kuchaři. A na ty domácí věci, tak musím říct, že mají takové jako stylovky, že opravdu třeba ta varná konvice od nich se mi strašně líbí. A pokud bych potřebovala ji vyměnit, tu, co máme doma, nebo bych se k tomu dokopala, že ji vyměníme, tak bych si vybrala právě od nich. Takže tohle je taková věc do domácnosti, která podle mě nikoho neurazí. A navíc pokud to třeba kupujete sobě do domácnosti a zaručíte se, že s tím budete
vysávat a vytírat výhradně vy, tak si myslím, že to bez problému. Když se budeme bavit o nějakých věcech do bytu, tak taky je docela dost oblíbené kupovat nějaké vázičky nebo dekorace do domácnosti. A já mám docela dobrou zkušenost právě s firmou Bonami, kde najdu spoustu věcí a tohle to není vůbec sponzorovaný, ani tam nemám pro vás žádný slevový kód, ale teď myslím si, že běží Black Friday a najde tam spoustu takových těch dekorací nebo váziček, které jsou hodně trendy a vím, že třeba na Facebooku je dost skupin, které se právě těma dekoracemi zabývají a tam jsem viděla většinu těch věcí, které se právě v těch skupinách řešily, protože jsem jedním z členů těch skupin a jednu dobu jsem na to opravdu byla ulítlá a vím, že třeba nějaká jako vázička není úplně nejlevnější, ale uděláte tím moc velkou radost někomu, kdo to třeba nemůže dovolit nebo se pořád rozhoduje, jestli si ji koupí nebo nekoupí. Takže tam jsem našla spoustu věcí, které se mi líbily a jsou takový vhodný do bytu. A co miluju teda, a s tím nemám taky žádný spojení, tak je značka Joseph. Mají dražší věci, ale všechno, kdybych, nebo cokoliv, kdybych o nich dostala, tak budu mít opravdu velkou radost. No a nakonec určitě musím zmínit nějaký věci pro děti a budou to hračky. Nejlepší zkušenost asi, co mám, tak je Lego pro děti a pak u těch dětí se to hodně liší podle věku a podle toho, co vlastně ty děti mají rádi. Do nějakého věku samozřejmě, já bych řekla do roku a půl, tak je to víceméně jedno, nebo možná ještě trošku díl, ale potom už to opravdu začíná měnit těma zajímavá. A já vám sem hodím dolů pod video 2 stránky, které jsem doteď neznala, ale teď už je znám a viděla jsem, že tam mají opravdu širokou nabídku na internetu právě toho, co nabízí, co si tam můžete objednat. A myslím si, že tam taky platí Black Friday a já sama se tam chci právě podívat, protože mi přišlo, že ta nabídka je trošičku jiná, než najdete běžně třeba na Alze nebo v Molu nebo někde jinde, kde nabízejí ty hračky. Já myslím, že už jsem svoji studnici nápadů vyčerpala, ale určitě budu moc ráda, když mi dolů do komentáře napíšete, pokud máte ještě nějaký další tipy na dárky, anebo to, co se vám z těch tipů líbilo nejvíc a co byste opravdu pořídili někomu z vaší domácnosti nebo přátelům, kamarádům, rodině, prostě komukoliv a nebo co byste si pořídili vy sami. Mějte se moc hezky, určitě mě nezapomeňte sledovat jak tady, tak i na Instagramu, protože na Instagram taky ještě hodím nějaký tipy v průběhu toho období, než budou Vánoce a najdete tam stejně tak všechny ty slevové kódy, stejně jako tady a najdete tam odkazy i v těch storíčkách, stejně jako tady dole pod videem. Takže mějte se hezky a přeju vám co nejúspěšnější výběr dárků k Vánocům pro vaše blízké a pro všechny, koho chcete obdarovat nebo právě pro sebe. Mějte se moc hezky a